Ahoj, já jsem si dneska pro vás připravila takovýho, jak bych to nazvala, něco jako trošku možná vlog, nazvěte to nějak. Chtěla bych vám ukázat, co jsem si koupila a pak bych vám ukázala nějakou kousek zahrádky, co mi tam roste a tak. No a to je asi tak všechno. Takže jdeme na ten nákup. Jako první bych vám chtěla ukázat, že jsem si koupila ledový čaje z Lidlu, asi za 25 korun. Jsou to takový sáčkový ledový čaje. Takže jsem si koupila jahoda mojito, pak tady mám máta a maliny a pak tady mám citron a limetka. Spolu si jeden uděláme, je to hrozná rychlovka, není to vůbec sladký a hrozně moc dobrý. Tak jdeme na to. Já jsem vám ještě chtěla ukázat, proč vlastně teď jsem v poslední době docela dost zaneprázdněná. A je to právě tohle. A to bude vlastně stoleček na grill, tady na terasu. Takže já si ho obkládám těma bukovýma lamelkama. Takhle. Dneska si to tady říznu. S něčím mi pomáhá manžel. Něco zvládám sama. Jak to jde? No, tady mám rokýska. No jo, synku. No jo, rokýsek. No, takže proto já teďko nestíhám, moc nevařím, nepeču. Protože si tady dělám stoleček a dneska budu ještě pokračovat brousit a tak. Takže to tady mám takový rozdělaný, aby to bylo rychle pryč. Pojď kousek, pojď. No, tak jo, tak se pojďte podívat na tu moji zahradu. Tak, tady mám ty petunie, co jsem sázela, musím je odtrhat a zalít. Takhle krásně se rozrostly. Tady těm se moc nechce. Pak mám ještě něco na oknech. Tady mám takhle krásně levanduly. Ještě vám ukážu magnolii. Ona mi začala kvít tak zvláštně. Takhle. Nevím, co se zbláznila. Prostě kvete. Tady už je jeden odkvetlej, takže vlastně letos 2krát do roka. No a ještě se podíváme takhle tady na zahrádku. Takže tady mám takhle. Tady jsou kivíčka.
Jsem zvědavá, kdy budou. Je jich docela hodně. Tady maliny a ostružiny, takže ty dneska budu trhat. To je úplně obsypaný. Tady musím ostříhat rybíz. Tady mám ještě jedny ostružinky. Pak rajčátka. A ty mě zatím moc jako nečervenají, no. Já jsem je asi později sázela. Takhle. Už se k tomu tak nějak mají, bych řekla. Mám to takový zarostlý hodně. Plody nějaký jsou. Tady máme i pavoučka, nevím, jestli je vidět. Takže takhle. Tamhle je. No roky. Takže takhle moje zahrádka. Dám vám tam teďko záběry, jak jsme byli s Rokem u vody, jak se nebojí vody, jak nám tam krásně skáče. Mám z toho radost, protože ještě loni do té vody moc chodit nechtěl a teď se to úplně změnilo. Teď mu vlastně byly 3 roky a je úplně šťastný v té vodě. Takže se na to podívejte, jak jsme blbli ve vodě. Tak a Roky mu jdu teďko hodit tohle, on už na to kouká, tak snad se mi to povede dobře hodit. Zkusíme. Hrozně se mu líbí v té vodě. A úplně se vždycky sebere a najednou plave za Kubu. Musím ho volat zpátky, protože by Kubu poškrábal. Nechtějí. Čikulka! Pašák! Takže mně přišel balíček, objednala jsem si nože, je to na doporučení jedné youtuberky, že je s nima spokojená, že je má a nějaký 2 roky vůbec nebrousila. Já mám takový podobný, já vám ho pak za chvíli ukážu. Teď si to spolu teda rozbalíme, já už jsem koukala, co mi tam teda všechno přišlo, takhle jsem si objednala škrabku. Je to teda firma Victorinox, jak vidíte. Tak. To mám teda dárek, na ten se taky uknem. Dostala jsem tam 10% slevu. Ty nože nebyly drahý, byly teda kolem 100 vždycky stály každý. Takže takhle. Já mám vlastně něco podobného. Vypadá vlastně skoro stejně. To mám tento, to je nikal. Teď je to hezky docela vidět.
A jsem s ním teda hrozně spokojená. Já jsem ho dostala a teď vidím, že to je vlastně Nikal. A taky tady je ta značka Victorinox. Nikdy jsem si toho nevšimla, já nevím, jestli to tam uvidíte. Tadyhle je to napsaný, ani jsem to nevěděla, nevšimla jsem si toho. Tam je teda napsáno Victorinox, tak proto jsou tady stejný. Takže takhle. Já mám teda úplně ten samej, dá se říct, takhle. Růžovej. Ještě jsem ji teda neskoušela, opravdu jsem čekala na to, až to začnu natáčet, abych vám to i ukázala. Takže takhle ostré je strašně moc. Takhle má to ostří. Takže to je tento. Tak. Pak teda takhle. No, jsem na něj zvědavá. A mám to teda z nějakého serveru ze Slovenska. Když tak já vám to dám do popisku dolů, do videa, kolik který nůž stál a z jakého toho serveru ho mám. Tady vlastně není ani napsáno ta značka, ta Victorinox. No. Pak mám tadyhle škrabku. Já jsem si nějak nevšimla, že je to se zoubkama, škrabka. Takže uvidíme. Se zoubkama nemám. Ale psali tady někde, že to je vlastně na rajčata, feferony, kiwi, peperony, nevím, co to je. Zjistím, když tak vám to dopíšu. Tak a tady odsud vlastně sundám taky tady tu lípku. Tak a je to takhle. A hned si to i vyzkoušíme. Je to teda ostrý, hodně. Že zřejmě si tam ještě objednám klasickou. Takže takto. A teda takhle. Mám takový pocit, že jsem za to dávala nějakých 408 korun s doručením. Nechávala jsem si to dávat teda do zásilkovna boxu. Takže to nebylo moc drahý. Platila jsem to dopředu. Takže jsem tam neměla ani za dobírku. Dostala jsem k tomu zdarma takhle jako dárek kabel na C, což se mi doma hodí. Vypadá docela hezky. Takže normálně takhle kablík na C. Takže jako první si takhle vyndám ty středy z těch rajčátek. Tak a jako první teda zkusíme škrabku, když je na ty rajčata. Ne, že by se teda museli škrabat, ale chtěla jsem to vyzkoušet. Super.
Já to vždycky dávám spařit do horké vody, aby se mi jakoby slouplo samo. Ale pokud třeba bych ho nechtěla to rajče dát do té teplé vody z nějakého důvodu, nevím, tak můžu použít takhle teda škrabku. Perfektní, jde to krásně. Takže takto. Můžeme zkusit i kousek papriky, jestli něco takového, jestli to jde. Ano, na papriku to jde taky. Je to tenoučký, takže nepřicházíte moc o papriku. Akorát je taková tvarovaná, takže ne všude se povede. Takže to máme takhle papriku a zkusíme teď nějaký ten nožík. Takže my jsme se teď koukli na tu zahrádku, na Rockyho, na nože, co jsem si koupila. Já teď půjdu zpracovat to video, ať ho ještě dneska vydám. A vypiju si u toho ledový čaj, který nám krásně zčervenal během té doby, co jsem byla na zahradě. Takže si ho dám. Pokud se vám tenhle typ videa líbil, dejte mi vědět do komentářů. Budu ráda. Jestli mám tímhle směrem se ubírat, nebo ne, nebo prostě mi napište, jak se vám to líbilo. Já vám jinak přeju krásný víkend. Mějte se moc hezky. Má být spoustu sluníčka, tak snad nám to vyjde. Snad bude i nějaká koupačka, výlet nebo něco podobného. Takže hezký víkend. A ahoj, u příštího videa.